Jan Žižka Strocnova. Zřejmě největší vojvůdce českého středověku, kterého známe úplně všichni, a to především jako geniálního velitele husických vojsk a symbol novodobé české a československé armády. Dnes už víc než cokoliv jiného jde o onen glorifikovaný symbol, který ignoruje mnohé nelichotivé části Žižkova života. Dnes se tedy konečně podíváme na šest neznámých faktů, které jste nejspíše o Janu Žižkovi vůbec nevěděli. Než začneme, tak bych moc rád poděkoval mým nejvyšším patronům a členům, kteří stojí za existenci tohoto YouTube kanálu a jmenují se Václav Vápenka, Valurim, Dbal, Nutu LPCZ, Perun HD, Angre Bezruký, Zdeněk Sedlák, Hawkins a Liborex. Velký dík samozřejmě patří i všem ostatním patronům a členům, které uvidíte na konci tohoto videa v titulcích a mezi které se můžete taktéž přidat. Nyní se už ale jdeme podívat na ty fakta o Janu Žižkovi. Na mém YouTube kanále se můžete stát členy a tím pádem podpořit tento YouTube kanál už od 30 korun měsíčně. Pro jednotlivce to téměř nic není, ale kdyby každý z vás se stal členem na úrovni odpustek nebo rytíř, tento YouTube kanál se může zcela zbavit spoluprací a reklam a dělat jakákoliv videa bez ohledu na to, jestli budou mít nebo nebudou mít žlutý dolar. Takže o tom popřemýšlejte a my jdeme na dnešní video. První fakt. Neznámý rok narození. Největší český vojevůdce máte historiky už datem a místem svého narození a neznáme dokonce ani jeho rodiče. Dlouholetý spor o to, zda se narodil kolem roku 1360 nebo 1370, se nakonec přiklonil k první verzi. Také Trocnov, ležící 12 km od centra Českých Budějovic a označovaný za Žižkovou rodnou vesnici, musí o své výsadní právo značně bojovat. Podle historiků se stejně tak mohl narodit třeba na hrádku u Ostrolovského újezda nebo v nedalekých Ledenicích. Kde se tedy Žižka narodil, není jasné, ovšem Jan Žižka Strocnova je pro většinu lidí prostě Strocnova. Druhý fakt. Hluboko do kapsy. Budoucí geniální vojevůdce měl od počátku svého hospodaření to samé, co většina českých mladých domácností, a sice finanční potíže. Dokládá to dlužný úpis, sepsaný v českých Budějovicích 11. července roku 1378, v němž se tři drobní šlechtici, jedním z nich je právě Jan Žižka, zavazují pod velmi přísnými podmínkami splatit tři kopy a deset českých grošů, které si půjčili od českobudějovických židovek Jehuji a Stáni. Podle historiků není jisté, na co tři urození, ale pravda nepříliš bohatí muži peníze potřebovali. Navíc nešlo o nějak závratný obnos. V té době nestačila ani na jezdeckého koně a pořídit se za něj dala třeba kráva a k tomu malý vepřík. Zajímavé také je, že splátkový kalendář rozložený do 46 týdnů stanovil šlechticům úrok ve výši 110%. Pokud by neplatili, mohly lichvářky převzít jejich movitý i nemovitý majetek a dlužníkům také hrozila ztráta víry a především cti. Obavy lichvářek se nakonec opravdu naplnily. Žižka a jeho společníci dluh neplatili a židovky tedy postoupili úpis Českobudějovickému městskému úřadu. Radnice nicméně nepodnikla vůbec nic. Částka byla příliš nízká na to, aby se tím zabývali. Byla příliš nízká na to, aby to stálo za námahu. Listinu si ovšem ponechala pro případ, že by se někdy s mladým Janem Žižkou, kterému tehdy bylo zřejmě 18 let, dostala do sporu. Třetí fakt – Žižka a ztráta oka Podle historických spekulací a později nalezené lebeční klemby, která by měla Žižkovi patřit, opravé oko přišel již za mlada kolem desátého roku života. Legenda říká, že když se jednou oddíl rožemberských ozbrojenců vydal drancovat, zastavili se na tvrzi v Trocnově. V tu chvíli vyběhl z chléva mladý Jan s vidlemi v rukou a obořil se na nejbližšího ozbrojence ten se v sedle otočil a v záklonu se po chlapci ohnal mečem. Mladý Jan Žižka zvedl ruku, aby si chránil obličej, ale meč nepřítele ho zasáhl tak, že padl k zemi. Zachránila ho sestra Aneška a Ranhojič z blízkého Čeřejova. Jan Žižka sice přežil, ale dle poranění na lepce mu zůstala silně zdeformovaná půlka tváře. Vědci usuzují, že mu vážné zranění až do konce života mohlo způsobovat problémy s řečí a možná i s jídlem. O tom, jak přišel o druhé oko a zda byl nakonec úplně slepý, se historici stále dohadují. Faktem ale zůstává, že ke zranění přišel v bitvě u hradu Rábí. Podle některých pramenů ho zasáhl šíp a podle dalších ho zranila pouze tříska. Z vojenského a logického hlediska je však málo pravděpodobné, že by strujcem Žižkova zranění byl opravdu letící šíp. Zbraně už tehdy byly tak vyvinuté, že například anglickým lukem dokázal Lučišník zasáhnout nepřítele na vzdálenost 200 metrů a prostřelit mu plátové brnění. Jinak řečeno, kdyby Žižku opravdu zasáhl šíp do oka, prošel by mu až do hlavy a zabil jej. Tento poznatek tedy obrací pozornost na onu třísku, která se mohla ze šípu nebo zasaženého stromu odlomit a vojevůdce nešťastně škrábnout. I když na první pohled mohlo zranění vypadat vážně, Jan Žižka zcela neoslepl. Dokázal prý rozeznat obrysy a v boji byl stále aktivní ještě další tři roky. A teď ke jménu. Zatímco jméno Jan bylo běžné, v pozdním středověku se tak v Čechách jmenoval každý osmý muž. S přízviskem Žižka je to složitější. Podle jedné teorie zde hraje svoji roli Žižkova jednookost. V 16. století bylo slovo Žižka synonymem pro jednookého, případně šilhavého člověka. Další teorie mluví o tom, že Žižka je domácím jménem od jména Zigmund. Problém ovšem je, že v době Žižkova narození se jméno Zygmunt v Čechách prakticky nevyskytovalo. Odkaz na vadu zraku zní věrohodněji a také by to vysvětlovalo, proč je u nás přes 2000 lidí, kteří se jmenují Žižka. Čtvrtý fakt: Loupeživý šlechtic. Jan Žižka se už před rokem 1385 ztratil z dohledu historických pramenů aby se o 20 let později v roce 1405 vynořil jako jeden z členů Lapkovské družiny Matěje Vůdce. Tato skupina čítala několik desítek mužů, včetně nižších šlechticů, a operovala na rozsáhlém území mezi Dolním dvořištěm a Soběslaví, ale výpady podnikala i desítky kilometrů do Nitra Horních a Dolních Rakous. Akce Lapků mířily hlavně proti Jindřichovi z Rožemberka, poškozovaly ale také město České Budějovice. V hledáčku družiny bylo kromě peněz i veškeré zboží přepravované po jeho českých cestách a taky dobytek, sukno, zbraně, zbroj, šperky, ošacení, koření a nebo prostě jenom potraviny. Žižka se lapkovskému řemeslu věnoval zřejmě čtyři roky, až do roku 1409, kdy se družina pod tlakem represivních složek zhroutila. Mnoho jejich členů, včetně Matěje Vůdce, skončilo žaláři a někteří dokonce na popravišti. Žižka měl však štěstí. Sám král Václav IV. jej na přímluvu některého z vysokých šlechticů omilostnil a vyzval české bodějovice, aby se s krachovalým lapkou urovnali své nezhody. Tak to vidíte, jeden z největších hrdinů českého národa byl zároveň loupežník, který tento národ okrádal. A rozhodně to nebyl žádný Robin Hood nebo Jánošík. Pátý fakt. Nevynalezl vozovou hradbu. První bitva, v níž Jan Žižka použil vozovou hradbu, se odehrála zřejmě 2. prosince roku 1419 u vsi Nekmíř 17 km severně od Plzně. Jan Žižka se houfem asi 300 husitů a sedmi vozy postavil vojsku plzeňského Landfriedu vedeného Bohuslávem ze Švamberka. Svých sedm vozů Žižka nejspíš nemohl využít ke kruhové obraně a proto se zřejmě opřel o nějakou budovu nebo terénní prvek. Útočící panská jízda si na pěchotou bráněných vozech vylámala zuby a z bojiště potupně odtáhla. Vozovou hradbu přitom nevynalezl ani Žižka, ani Husité. Celkově se na evropském bojišti nejednalo o žádnou novinku, jelikož vozy se jako improvizovaná hradba používala k obraně vojencích ležení poměrně často. Jan Žižka se s ní mohl setkat například v bitvě u Greenwaldu, ale pokud byl aspoň středně vzdělán v umění vedení bitev, rozhodně to pro něj nebyla ani tehdy žádná převratná novinka. O využití bojových vozů k ochraně převážně pěšího vojska psal už v roce 1405 ve svém díle Belly Fortis česko-německý inženýr Konrad Kaiser. Žižka tedy nebyl vynálezcem vozové hradby, nicméně nikdo před ním ji nedokázal využívat tak obratně a úspěšně v tolika případech jako právě husický vůdce. Žižka na vozovou hradbu spoléhal poměrně často a v následující bitvě u soduměře. 25. března roku 1420 už měl jednooký hejtman k dispozici devět bojových a několik zásobovacích vozů. Šestý fakt – příčina smrti Jan Žižka zemřel 11. října roku 1422 při obléhání Přebyslavy. O příčině jeho smrti se vedou spory, nejspíš ale zemřel na lůžku na nějakou nemoc. V minulosti byl v podezření mor, ten se však v roce 1424 v Čechách prokazatelně nevyskytoval. Ve hře byla i otrava arzénem, tu se ale prokázat nepodařilo. Odborníci se dnes shodují s výkladem profesora Josefa Tomajera, podle nějž mohl Žižku trápit tzv. karbunkl, který vzniká spojením několika kožních nežidů. Vzniklé hnisavé ložisko je nutné odstranit chirurgicky a léčit pomocí antibiotik. Žižkovo tělo bylo pohřbeno v kostele svatého ducha v Hradci Králové a později bylo přeneseno do Čáslavy. V roce 1910 se tam při archeologickém průzkumu v kostele svatého Petra a Pavla našla lepka, dnes nazývána Čáslavská kalva. V jejímu zkoumání byla věnována mimořádná pozornost – a naposledy v roce 2014 pořizovali její CT snímkování na radiologickém oddělení táborské nemocnice. Dodnes ale není jisté, zda se skutečně jedná o část těla Jana Žižky. Dámy a pánové, a tohle bylo šest faktů o Janu Žižkovi, které nejsou úplně známé. A nejsou známé především kvůli tomu, že se v podstatě téměř nikde neučí a téměř se o nich nemluví. Jan Žižka je glorifikovaná osoba, která je špatně podávaná ve školách i v popkultuře a je pop, jako podávaná jednostranně, jako v podstatě každý hrdina každého národa, stejně jako byl jednostranně podávaný Churchill, stejně jako jsou jednostranně podávány osobnosti, jako třeba Jánošík a tak dále a tak podobně. Jan Žižka je taková naše pohádka, dalo no, by se říci. A proto bych byl velice nerad, kdyby v novém filmu, který bude pravděpodobně pracovat s některými těmito prvky, tak bych byl velice nerad, kdyby tento film byl kritizován za to, co dělá o Žižkovi správně. Taktéž jsem moc rád, pokud jste se dneska dozvěděli něco nového a pokud jste se nedozvěděli nic nového, tak mnoho, mnoho respektu pro vás, že jste si dali tu práci, tu půl hodinku, a dohledali jste si, jak to s Janem Žižkou vlastně celé bylo, jak o něm skoro nic nevíme, jak měl tu nepříjemnou minulost, jak se mu nedařilo a jak byl docela dobrý velitel, ale ne bůh ví jak legendární, který vymyslel vozovou hradbu. Všechny tyhle ty věci jsou důležité v rámci historie, ale samozřejmě je dobré nebo možné je v rámci nějaké legendy a nějakého symbolu nebo něčeho takového, což Jan Žižka bezesporuje a upřímně si myslím, že je naprosto v pohodě legendalizovat a symbolizovat nějaké postavy a nějaké události, které se staly, řekněme, 200 let zpátky a méně, jo? Není úplně dobré si vyprávět pohádky o postavách, které jsou staré třeba 100 let nebo 50 let, ale jak už je to 200-300 let zpátky, je to asi jedno a dejme tomu, že se na ně můžeme nějakým způsobem obracet jako na nějaký symbol nebo na nějakou legendu a v tu chvíli whatever, jo, takže asi takhle. Každopádně děkuji moc za vaše zhlédnutí, staňte se patrony a členy, těm děkuji velice, že sviští vzhůru, díky nim nemusím být chudý labka z Jižních Čech, no a vy se uvidíme zase někdy příště, mějte se hezky a zatím hrnaně bratři, čau.